dnešní epizodě se policisté pokusí zabránit sebevraždě. Myslím, já jsem byla, ale my jsme viděli u kamarádky na sociálních sítích fotku, že se chce zabít s nějakým alkoholem a práškama. To kousek tady. Tady je, někde. Narazí na neschopnou řidičku. Jak se vám to podařilo, takhle sem najet? No, strhla se mi řízeně, jak jsem zazmatkovala, chtěla jsem zabrzdit, ale to listí mi podkluzovalo. A nakonec zasáhnou u divoké hádky. To u sousedů je strašná hádka. Víte, kdyby to byla nějaká normální hádka, ale tam se sype sklo, tam řečí sklo, tam je takovej kravál. To ticho úplně, ne? Slyšel jsem, co? Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Předloni se neuvěřitelně kolegiálně zachovali policisté z amerického městečka Riverside. Jednomu z nich byla diagnostikována rakovina. Přesto se rozhodlo pokračovat v práci. Problémem však bylo, že neměl dostatek takzvaných sick day, aby stíhal i léčbu. Proto se všichni jeho kolegové z oddělení rozhodli, že mu svá vlastní sick day věnují. A protože se přidali i další městští zaměstnanci, muž nakonec získal 200 volných dnů. Jedeš blbě, otoč se. Jseš navigace? Co? Jseš navigace? No. Jo? No. Jako liška, jo? Ne, počkej, dělám si srandu. Jak vždycky říkal. Jsem měl do Brna. Bylo, jsi neviděl ten nápis? Ne. No, že tam bylo napsáno, jedeš blbě, otoč se. Delta 110, Delta 110, já Delta 100. 110 napřímo. To prsá 8 volá slečna Jonášová, že v okolí Kýchského rodníku na Praze 9 by se měla pohybovat její spolužačka Adéla Linhartová, 17 let. Podle dopisu, který po sobě nechala, chce nejspíš spáchat sebevraždu. Rozumím, jedu na místo. Předtím, než policisté ženu se sebevražednými sklony odvezou na psychiatrii, budou jí muset nejdříve najít a nejlépe živou a zdravou. Dobře, my jsme tady na místě u toho potoka, takže necháme tady auto, půjdeme pěšky to propátrat a asi mi zavolej na místo záchranku, kdyby se tady nacházela, jak stejně kvůli špatnému psychickému stavu ji bude potřeba odvíst. Ty máš vysílačku? Dobrý. A tamhle někdo běhá. Tady je ten tady potok. Tady tamhle, ne? Říkali u potoka, halo, potok vede tady. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My čekáme na vás. Vy jste volala? Já jsem volala, my jsme viděli u kamarádky na sociálních sítích fotku, tady že se chce zabít s nějakým alkoholem a práškama. A kousek tady. Tady je, jo, někde. Jdeme. Tak jdem. Vy jste ji tady viděli, jo, teda? My jsme viděli jí fotku. Jste poznali tu fotku, to místo, jo? My sem chodíme často. A cože jsi vzala prášky? Jaký prášky a alkohol? A nevíte, jaký prášky? Ne. Psala, že se chce zabít, nebo co? Jede záchranka. Tady někde by to mělo být. Jestli tam má prášky, tak... Delta 100 a Delta 110, pošli mi sem prosím tě okamžitě záchranku. Údajně by měl požít nějaký sedativa a alkohol. To je ona. Jo, už ji vidíme, jo? Tak řekni u toho potoka. Kousek. Prosím tě, tam přesně jak se nám dával, akorát vědou, stojí nám tam auto. A Adelo, co jste udělala? Po chodníku se dostanou. Polož to! Co děláš? Až vlastně k tomu rybníku je točinou vody. Halo, co to chceš dělat? Si. Přestaň! Nech mě bej! Ne! Stoupněte si. Kolik jste toho měla, těch prášků? Všechno, já jo? Celý to plato, jo? Tady to zbílí. Co to má? Co to je? To vypadá dost, nějaký, nejde, co? To nějaký antidepresiva. Když jsme docházeli k místu, kde se vše mělo odehrávat, tak se tam nacházelo několik lidí. Tudíž mi bylo divné, že na takovémto místě by někdo chtěl spáchat sebevraždu, takže mi to připadalo spíš jako demonstrativní projev. Tak co pak vám je? Nic. Co pak vás trápí, že musíte brát prášky a pít alkohol? Já.
Já chtěla zapadnout do třídy, oni jsou na mě zlí. My jsme na tebe zlí. Mary, Anelo! Anelo, co tady děláš? Vy jste otec. Vy jste jo, otec, jo. No, tak počkejte. Jsi v pořádku. Jo, už jede záchranka, co se ti stalo? Jo, na místo. Co vyvádíš? Jsi v pořádku? Ne, ne. Dobrý, nechte nás prosím vás teďka pracovat. Pak si s ní to popovídáte. Vypadá no, vidíte, docela... jaký je? Vidím, tak jede na místo záchranka, nebojte se. Je při smyslech. Adelko, co? Je při smyslech, záchranáři jsou to smyslech. Vědět, proč to udělala? Ježišmarja, proč to udělala? Protože mě šikanujou. Jdu tě promluvat, zase šikanujou. My nikoho nešikanujeme. Co si to vymýšlíš? Spolužáci, jo, jdem pořád se akorát předvádíš. Je to pravda, není, je to pravda. Klidně, no, všichni pomlouvá ve třídě. Když přiběhl otec dívky, která se chtěla otrávit, tak byl v nepříčetném stavu, vyšiloval, nedokázal zachovat klid. Je to jeho dítě, na jednu stranu to chápu, ale nám to v situaci na místě vůbec nepomáhá. Táto, uklidněte se teďka, spíš dostaňte z dcery, aby nám řekla, jestli vypila celou tu flašku a snědla všechny léky kvůli záchranářům, jo? Já se omlouvám. Kvůli záchranářům, jo? Adélo, kolik tam toho bylo? Kolik z toho bylo? Já to nepamatuju. Ahoj, prosím tě. Antidepresiva, nebo nevím, co to je, co požila a tady vypila půl flašky. Budeme předpokládat, že půlku flašky jo, nějaký sebevražedný sklon, takže ale nějak... Dál od těch takže demonstračka. Už tak nám pomožte se. S dcerou, pojďte, veš. Vednete se sama. Pojď. Jenom dál, ať se neskutá. Jo, takže já nevím, co budete, tady, jestli budete pumpovat žaludek, nebo... Tady je těžko. No, je mi to jasný, ale jako... Jestli tady něco... Dobrý. Tady položte. Posadit tak. Tak se posaď. Dobrý. Dobří záda. Haló. Šup, oči. Kolik toho snědla? Bylo to plný to plato, nevíte? No. Ona prej neví, takže předpokládej, že... Já nevím. Předpokládej, že jo, radši. Nebylo. No celý ne, asi 4 tam zbyly, no, tak kolik toho měla? 6. A do toho ta vodka teda. No, a toho ten alkohol, a půlka flašky vodky, no, skoro. Řekněte mi, co je za den dneska. Na výplach, ne? Jo. Že jo, co je za den, no. Adelo, pán se tě na něco ptá? Haló, co je za den dneska? Nevím. Hmm. Kolik je dceři let? 17. Takže má u sebe doklad totožnosti, a vy taky? Jo, já mám. Dojde to. Adélo, kde máš bagl? Pomůžete nám dojít? Já mám. Já mám. Jo, tady má bagl, já vás poprosím taky o doklady z totožnosti, když jste oznamovat. A chcete to hned nebo? Hned, vydejte občanku. Tak se postavíme, jo? Tak pojď. A potřebujeme ale údaje od vaší dcery, jo? Jako vždy, při každém případu ztotožníme všechny lidi, kteří mají co dočinění s případem, co jsme udělali i tady na místě. A tito lidé budou uvedeni v úředním záznamu. Vůbec. Je to složitý tenhle věk. Je to složitý tenhle věk, ale... No ale řekněte, na co si vzpomeneme? Všechno. A to je právě někdy ten problém, když má všechno. Nestěžovala si nikdy na nic. A najednou tohle. Jako ze zkušenosti, když to řeknu tohle... takhle, děti v tomhle věku, jsou to skoro dospělí, tak... Nám probovat tohle mohla si udělat. Si nechávají tyhle ty starosti pro sebe a většinou se nesvěřují rodičům. Proto je důležité opravdu se snažit kamarádsky s nima mluvit a... Ano. I demonstrativní sebevraždy mohou končit fatálně. Jedinec buď přežene množství požité nebezpečné látky, nebo ho okolí nenajde včas. V případě 17-leté Adély k nejhoršímu naštěstí nedošlo. Na zjišťování a řešení příčin jejího chování je však policie krátká. Teď budou na tahu psychiatři a především její otec. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.